vánoční speciál. Tak jo, budou tady tři luky halloweenský a první bude s knírkem. Na horní red si předkreslíme knírek a budeme s tím pomáhat sestřenice. Tak jsme si to přeskreslili tuškou na oči a teď to musíme udělat linkama. Takže první luk je na světě. Takže k tomuhle luku budeme potřebovat nějaké černé tričko a nějakou sukni. Já tady mám tady dolů sukni, kterou mi půjčila moje sestřenice. Děkuji za to moc. A to, tenhle převlek je teda za dort a máme tady ještě takový doplněk. A budeme k tomu potřebovat stíny. Začneme dolním rtem, který se nabarví na růžovo. A teď jdeme na horní red, který bude bílý. Takže teď jdeme za horkou čokoládu nebo za kakao, něco takového a budeme potřebovat nějakou buď hnědou tušku na oči, anebo nějakou barvu na pleť. A budeme potřebovat ještě nějakou barvu, kterou si vybereme, my tady máme takovou zelenou na hrneček. Jdeme na horkou čokoládu a vybarvíme pouze spodní red. No ještě jsme udělali, že se z toho kakáko uří. Tohle je z dnešního videa vše. Doufám, že se vám dnešní luky líbily a čau!